Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Zdarec, zdarec. A vítáme vás u tuším, že by to měl být 12. díl naší Survival série. Je to ta naše druhá série, Leny je nějaký zmatený dneska. A zase nám tu streamuje, že Leny? Jo, teď jste to mohli možná slyšet. Oh. Tak jede ti to v pohodě. Ten stream. Tak jo, no a co dnešní díl budeme dělat? Navrhuju, že bychom šli na průzkum, co ty na to, Leny? Tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 18. prosince, teďka je 7:30 večer, nebo na večer, tak stopky běží a já jsem malinko hrál za kamerou, tady vidíte, že jsem 9. osvítil tu Lennyho rozhlednu na stromě, 10. jsem postavil fontánu, nějaký tlačítko na levného míně a zároveň toho 10. jsem postavil trať a tunel, takže si ho budeme ukázat. Nebo se budeme vyspat. Podle levného gestu odhadu, že se jdeme vyspat. Koukám, že jsme teprve začali natáčet a se už nám přesně vyprší. Myslím, že se tady 3/4 hodiny čeká na levného, to jsou nějaký problémy. Klasika. Tak jo. No, čili nejdřív asi budeme ukázat tu trať, ne? Takže tady jsem prostě, tady ten přístřežek jste viděli. A tady jsem postavil tu trať, takže vede takhle, tu dyma. Tady je tunel, tam jsem taky postavil toho 10. až sem, k tomu hradu, kde je Vico se Slimákem. Tam jsem jim nechal, aby si oni potom nějak nadizajnovali konečnou stanici. No, tak jo. Chceš se nám na ně podívat? Jo. Tak to ještě tak ukáž a já to s tím pádem ukazovat nemusím. Tady jsme pořád neudělali ten redstone, čiže já tady ty dveře musím trošku zničit. Budu ukázat, jak je to nahoře osvícení. A zároveň časem teďka jak položím nahoru, tak obnovím ten server. Není na ty trati nic zvláštního, prostě tam povedou později kolej, to se časem dodělá. Lennyho zase pověřím, aby mě šel nějaký, nakopat nějaký šutr. No, takže takhle to je osvícený. Jeleny, budeš měl se něco kopat, nějaký šutr? Jo. Jak se to slyšeli, mě to samozřejmě slíbil. Tak jo. Jo, a ještě tady je takový nosník, že chci, aby to vypadalo trošku realističtěji, ta trať, takže jsem tady postavil takový nosník, ty budou po celý ty dílce, prostě tudy, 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 až někam sem. Budou prostě takový nosníky, takže budu potřebovat ještě hodně moc šutru, ale nemusíš na konci. Jo. Dobře, viděl jsi nosník? Jo. Tak jo, tak jo. Takže teďka můžeme jít asi ukázat tu fontánu a ten tlačítko, kam jsem dal, to je jenom takový designový prvek spíš. To tlačítko je kde? Na mlíně. To je výhra, že to je takový, to je krásně blízko sebe. Takže tady jsem teda udělal cestu. A to tlačítko by viděl, tady jsem teda postavil tu fontánu, to je taková jenom relax zóna, abyste našel využití pro tady tu Lennyho lávku, která už tu byla, čili jsem tady takhle sakra, jsem sem zapadl a už se odsadně dostanu. To vidím. Jo, tak se ukázal. No, a tam jsem prostě jako dal to tlačítko. Tak, čili to je zase všechno, že já jsem se teďka asi vrátil domů a podal jsem na ty cedulky, kam bychom se mohli podívat, co ty na to. Byl bys to pro, abychom šli na průzkum v tomhle díle? To je jedno. Takže jsme demokraticky odhlasovali, že jo. Tak. Tady jsou ty cedulky. Tak, no někde pak nám zase vítáš. Jo, tady seš. Pojď hodně chrám, to, no, no. Bože. Tamhle, fights. A tady od té mesy, tam už to je, co je v nedru, co máme souřadnice. Takže tady ty tři máme v podstatě na výběr. To je ty první tři. Spikes. Džungle, chrám. Mesa, mesa,
Esa. Tam jsme byli. Já tam chci jít znova. A víš, tam ještě nemáme portál. Ne. Kde bysme ho si udělali? Tak pojďme se vždycky zpátky. Takže bychom se rozhodl navrhovat to, že bychom se sem portli na souřadnice k obsidianu. Lenny. Vykopali si nějaký obsidian a udělali nedermetro, co ty na to? Lenny. No, tak třeba. Tak vydrž ještě, no, obnovím ten server, jestli chceš se zatím portnit k tomu obsidianu. Sem. Tak, server byl obnovený. Portne se tam. Tak. Takže máme zase na hodinku hraní server. Takhle, už tam koukám, je? Jseš tam v pohodě? Dobře. A já se tady však připravím na to, ten stronghold, takže, stronghold na to, no prostě víte, co myslím. Máme nějaký šutry, jo, máme šutry, že naberu na hodně šutrů, moc šutrů naberu, nevím přesně, kolik ho budeme potřebovat. Jo, ale nyní tady ještě naštěstí něco nechal. Tak já se asi portnu k tobě a budeme kopat spolu, ne? Byl bys pro? Já jsem tu. Já. A ty máš vlastně to efficiency. Tak já nejde, tak když už budeme u toho mesa, tak bychom potom rovnou mohli zajít do pouště, ne? Co ty já na to? Vidím. Bacha na lávu. Tak ti děkuju, ty jsi na toho vás. Tak ne, povídej něco, to je vlastně takový tichý díl. Já vím co. Tak já nevím, tak třeba co jsi dneska dělal. Je, máva. Co ti říkal bacha na lávu? Dneska jsem nic nedělal, jenom jsem byl ve škole. A tam jsi nic nedělal? Ne, tam jsem spal. Jako ne, že spal, ale lehl jsem si na lavici. Takže spal jsi. Ty jo. Tak jste to lidi slyšeli, on měl docela záživnej den. A to se jako leželo všechny hodiny, nebo jenom některý? Jednu u předního. No. Takže tady to rychle skopne, ty máš vlastně to efficiency, že to ty to kope rychlejc. Tak kolik máš obsidianu už? 16. Já 5? Říkaj, to by nám to vždycky mohlo stačit, ne? 10 potřebuješ na jeden. Čo, já jsem to hodil do ty lávy, mě řekni. Mám 17 teď. Tady jsem to hodil do ty lávy, ježíš, já jsem blbec. Fakov. A já budu zacpávat tu lávu. Ten jsem sebral, tady ho máš. Mám to, to je dobrý. Tak. Mám 20. Máš 20? Že dneska, že bychom zašli... Máš tam waypoint tak. Domů? Jako, já se je mývám. Ale jelikož se mi to furt vyjízle. Jsem doma. Jo, dobrý. Tak jo. Takže, počkej, já ti dám nějaký šutry. Ať máš ještě tak taky nastavení v nedru. Takže chytej, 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 chytej. To ti asi mělo stačit. Máš to? Jo. Tak počkej, tak napíšeme, tak to napíšeš, že tu ty souřadnice. To už je vydělené, jo. Jo, mesa a poušť jsou vydělený. Tak. Plus po případně tady můžeme dostat 73. 8. Jo. A co ještě? Poušť asi, ne? A tam asi nemusíš psát to Y. Poušť...
No. A Z-ko je 29. Plus po případně, jestli chceš, tak můžeme i Stronghold zaběhnout. Nebo to někdy jindy. OK. Já mu držím, já se člověk. Ale já to tady už mám dokonce i napsaný směry, kudy to je. Tady poušť, pevnost, mesa Stronghold, tak. Jakou dáme obtížnost? Budeme hrát na obtížnost? Víš to tam... To nemůže. Jestli ti spadne do té lávy. Ty ty jsi nám zaučil já. Takže máš souřadnice teda? No. Budeme hrát na písku nebo dáme nějakou obtížnost, ať je to zajímavější? Ne, to ne. Dobře. Takže teďka teda víme na co, teďka jdeme na to x-ko, což je minus 279, to je kousek. A z-ko je 168, to je taky relativně kousek, tam se je kousek. To už bude horší. A já se zkusím zapnout nějaký shadery, ty máš ony nějaký shadery? Mhm. Jaký máš? Okej. Pochádně spadneš do lávy. Ježišmarja. Momentálně mám video settings, shaders, čeká pick 13 medium. Medium? Nemáš ultra jako zekir? Zatím mám. Bacha, bacha. A já jsem si pustil, který jsem si to pustil? SFLP shaders light. A, víš, že si dáváš ty torčky? Jo. Vždyť jsi s nima plýtváš. No to je jedno, nech to už takhle. Já ti to budu svítit. Pachá tě teďka nestačí do lávy, jo? Máš tam takový bloky za sebou. Tak. Bacha na lávu. Pozor, tak. No, takže když tak máte v rohu vydal jeho pohled. Já si asi ty šedry vytnu, že tady to na mě moc svítí. Off. Myslím, že to je lepší. Jsme tam? Nebo? Kolik to je? 200... No. Takže se nedívej, že budeš nad tím, jo? Já se ti mrknu, je to 279, takže ještě nějakých 30 bloků. Vídej si to ještě tak, jo? Máš tu minimapu? Co to tam? Nic. Pany? Nepřešli jsme to už? 279 je tady. Dobře, tak tady zkus postavit nějakou plošinu. A to druhé? Jo, vidíš. To je jakým směrem? To je... tam. Tam. Pak. Víš, já jsem si neuvědomil, že ještě musíme na to druhý. Bacha, bacha, ty vole, přesně. Ale víš co, obestav toho blok. To bychom dělali zbytečně složitě. To potom stejně zastavíme. OK. Tak, vlastně takový celko to není, já bych tam teoreticky mohl jíst teďka, ale nechce se mi tam. No nic, on ten ještě tak ten, těch pár bloků stejně nehraje moc takovou roli. Teď to máš kolikrát 8, takže to máš 3x 8, to je 24 bloků, tak když si budeme o 20 bloků vedle, tak... 140 máš, no, ještě asi šutry. Kolik to je? 168, že? Jo. Ale dobrý, víš, to je dobrý? Je to vidět, než dorazíme k tomu dalšímu lávovému proudu. Je tam je další.
Už jsme tam? 60. To mě tady. Takže tak tady postavíme nějakou plošinu. Nejen třeba 5x5 bloků. Postavíme. Ať je to tady trošku bezpečnější. Tak. Ještě trošku to rozšíříme tím směrem. Tak, dobrý. Dobrý, to bude stačit. Tak jo, do toho dáme obsidian. Ty to je vysoké, že? Jo. Raz, dva. Já ti tam ten blok dám, počkej. Tak. Já už tam ten blok dám, tak. Tak, máš zapalovač? Vady. Máš zapalovač? Nemám. Já myslím, že ho bereš. Ach jo. Víš co, čekej tady. OK. Tak se Co ti to nefunguje? Ne, já přemýšlím. Na čím přemýšlíš? Když přemýšlíš, jak to nedopadá dobře. Proč tam běžíš teleportně, ne? Na waypoint. Já nemám. Ty jsi tam teďka portoval? To jsem jenom klikl. No, a proč neklikneš teďka? Protože vidím jenom nether mapu. Aha. A mě se ty waypointy vždycky vymažou. To odpojím, takže. O tom se portál na tebe. OK. Ach, čekám u portálu. Jsi doma? Už budu. Můžeš si potom portnout, že tady je dost bezpečný. Předáme to nahoře, to tam je láva. Dobře, bubá láva, tak to zapal. Tak, a jdem tam. Ježíš Maria. Ale žozo. Kopeš nahoru. Jo, kopeš nahoru. No další žozo, to tady dost žozo. Tak jinak počkej. Ale to dobrý, jsme v poušti a tam myslím tam poblíž byla poušť, takže jsme tam měli být. Kráš. Jo, ale nejsme na okraji města Bajomu, podle minimapy. Ty za sebou svít, ne? Já mám shadery. Dobrá, je to shader, jak ještě větší tla. Ne, já mám shadery, kde svítí torčka, víš. Jo tak, tak na to myslím shadery, to je Optifine. To není v shaderech. Já když nemám shadery, tak mi to nesvítí. Když to nemáš, asi vyplý. Ale to se, nemusíš mít na to shadery, stačí Optifine. A teďka taky, já mám shadery a svítí mě, to vidím, když to budeš hejbat a já tady počkám, jak to tady svítí. Jasně, to vidím, jak to tady tvahne. A, jsme tam. Paka na písek, jo. Tak já jsme na okraji mesa biomu, za náma. Já to nemusel být pod ten strom. Tak. A to je mesa biom. Ooo. Hej, ale tady to vypadá mrtě dobře. Ty kráso. Pěkný, ne? To možná bychom mohli využít na něco. A na co, máš už nějaký nápad? Nevím, lázně. Lázně? Tak si dostat lázně. To nekaž z toho a jenom tam vzadu tu stěnu udělám, jsem ramur.
Jasně. Tak to je možná dobrý, že nám ten portál vyšel takhle do podzemí, víš, co je to tady nebude jezdit. A já bych ho nechal i na zemi. A jeho možná nechal v podzemí, můžeme udělat takovou pěknou cestu na tom. Jak jo? A tam myslím odzadu, že jsme nějak přišli, jak vycházejí slunce. Tamhle takhle ze zadu. Tak dobrý asi ne, máme mesabaro, tak můžeme jít zpátky, ne? Ještě nás čeká ta poušť, to je zase na druhou stranu. Pár toho vezmu. OK. Ale nej, pojď sem. Dáme tu screen, ne, jak bude vycházet slunce. Na to si dej shadery, ať máš lepší. No však jo, však už zapínám. Mám shadery, tak jdeš? Jo, dokopu poslední. Jo, počkám, se mi to tam vzadu načne, teda. O, to vypadá dobře. Pojď takhle koukej, ne? Tak jinak. Hop, všichni mám ten Optifine. Můžu takhle přizumovat, tak jo. Víš co, že to budou mít jako na... Vlastně nemůžu mít jako náhodě, jak s tebou. Takhle mi pojď, screen. Teď to vypadá mrtě dobře, ukáž. O! Tak to lidi potom pošlu ty screeny, dobrý. Jsem si dal ty chopka pick. A teď se zase vytnu, protože mám v nich 9 FPS. Tak. Ah, jsem to kopal. Využiju. Co? Postavím jednu velkou postavu. No, kde jsme se to vykopali, jo, tady. Zaplň si již takhle, ty jo, ty už máš, tak. Jdeme zpátky. A půjdeme do poušti. Jdeš za mnou? Co tam kopeš? Ani tak to teďka nech, ne? No tak já bych to viděl tak, že uděláme poušť, uvidíme kolik budeme mít natočí, no. Nevím, jak chceš dneska dlouho streamovat. Nevím, já si potom chci ještě zahrát jednu. Takže bychom tady tak ne, tak tu půl, tři čtvrtě hodinku. No, do těch asi 8.15, 8.30. No spíš možná 8.30, až se může teďka 8. Tak tady bacha. Uj, je nebezpečný ty, už se těším, až tady budeme mít zase metro. A já bych ho udělal na jináčí stranu než minule. Jak jako jináčí? Jináčí design prostě. Jo. Tak ty... To jistě tady stejně nemůžeme použít, že by nám to tady chytlo. A? Že to jistě stejně nemůžeme použít, že by nám to tady chytlo od ty lávy. Jistě ne, ale třeba z dřeva už. No. No to jako nechytne? To ti chytne během pár vteřin tady. Podlahu uděláš samene nebo tak. No dobře, ale chápeš, že to má nějaký dosah? Někdy asi 10 bloků na to, že to může chytnout. Tak, tady je poušť a je přesně na souřadnicích 644-29. Možná cestou narazíme i na tu pevnost. 644? Jo, a 29. Nějakých 600-700 bloků to odsatě. A tady jsme nejkrátší, pamatuješ, tady ty topčky. Bacha na lávu, jo, tady mě to vyjde vyteče. Pohle ty tu kvůli tady slyším někde. Že tu je. A tyhle glowstony potom poukrásně vytěžit. Tak. Praskne krumpáč, dej mi krumpáč. Ale taky ne, toho už nemá moc. A náhradní nemám.
Ty se spojil na dohromady. Macha, macha, macha. Ty já, počkej, já to tam plácnu. Já přesně nic nevidím. Tak, dobrý. Tak a mě došly torče. Víš, tak musíš svítit ty, ne, kolik jich ještě máš těch torčí. Další láva? A bacha, před náma je někde, jo? Podle minimapy. Je tady teďka někde nad náma nebo pod náma, nevím. Ještě nějakých 500 bloků. Stačí ten krumpáč? Ne. Ani můj, ani tvůj. To už nemá ani 500 durability. A co by se spojil? No, tak je to zase bez enchant. A co tam máš za enchant? 32. To na enchantu je znova. Dva ti to na enchantu, já mám 22. level. Tady mohl padnout efficiency 2. A je tady někde náhodou, jasně, tady je ta pevnost, o který jsem mluvil. To nakopeme si to prostě ten, to je. Tam, kde bude moc a potom... Oh. Bacha, bacha, kde seš? Tak či nejhorší, ještě taky krumpáče, ale tady je pevnost. Tady máme pevnost. Někdy zajdeme na průzkum, co ty na to? Bylo bys pro? Ty co to ještě dneska nějak potichu? Ty jo. No to je spát ve škole, abych čekal, že budeš mi plnou energie. Což je pomalu víc potichu než jindy. A pán Hubo. No a tady je další pevnost. Na levu od nás. Tak se portni. Pozor. Dobrý, zadělal jsem ti to, ale bacha, ještě tam určitě někde bude ta díra. Nebo ne? Kolik jsme? 400, no. To musí být přece ty krumpáče, mě říkají, že se budeme vrátit pro krumpáče. No a další pevnost někde. No, na tu už jsem koukal. Ne, nekoukal, tu tady pevností. Počkat, kde to jsme. Aha, už to chápu. Koukám na svou druhou stranu. O, ale tady to taky vypadá dobře, ta místnost. Úplně bacha, ale... Ne, mě to říkal, že mi došli. A, díky. To je, kolik jich sebou taháš. Já jsem měl 300. Hm? Co, prostě tam máš 300 kytarček. Na co ti jsou 300 kytarček, když to prostě tě vzal? No, tak. Nevím půlku, ani nic nevidím teď. Máš je za sebou. Tak, měl by se mít. Bacha díra. Další díra. A to jde do zdi. Nebo vrchem? Vrchem asi. Tak. 600... Ale tam za chvilku jsme ještě nějakých 100 bloků. No a další pevnost. To je velká pevnost. A tam je spawner lany. No i tak máme spawner na blaze. Bacha, nespadni.
Nevidím. Gorodal S Advancement. Co si vidíš, nevidíš? Kolik? 600. 44, tady to je. A. A 29. Což je za mě, tudy. Tam. Škoda, to mohlo být možná v pevnosti. To bylo i... Kousek od ní to bude. A dobře, už nemusíme kopat. Ale ghoststone. Ty si vezmem, ne? Tak co, budeme muset ještě kopat, nebo už ne? Tady 29 je tu. Počkej, 644. Tady to je. Tady takhle. Raz, dva, tři. Raz, dva. Jo, vidíš, jasně. To je vůbec. Tak. Takže bychom měli být v poušti. Tak jdem tam. Subspace bubble. Vesnice! Jo? A jo? Ty kráso, kdo se to tu vzal? To je dobré, si to, tu vesnici potom ohraničím. Tak mám vesnici povíš baráku, tak jsem se nemusel chodit, ne? Je tam něco v té kovárně? Ne. Tak tady jsme možná byli. Ale ne, že prostě... Tam mi dal... Ne, to není. Ne, to jsou prostě važeny. To ohraničíme, protože to... Nevím, můžeme jí mít tady, tady, že? Tak jestli chceš? Já dvakrát už stejnou práci. Tak jo, tak. Dobrý je, že aspoň jsme teďka nevylezli v jeskyni někde. Tak. Ale ne. Sice dáme do budeště, ještě zajít do toho strongholdu, nebo už toho pro dnešek? To asi pro dnešek stačí. Já mi jenom takhle. Já to tady jenom. Já to tady jenom v rychlosti osvítím, tak. Jaký náčet čeho? Tak dobrý, to stačí, ne? Nemusíme teďka kopat, nebo to chceš říkali kopaty. Jenom taky kousek. Tak vám by asi stačilo tohoto, co už jsme udělali, ale... Jak myslíš, no, jak já udělám tohleto? Ne, jsem si dobře trefil, to jsem dal na random. Tak. Že tady ještě tak dodělej to dřevo. No. Ale mám hlínu, tak můžu udělat jednu věc. Já mám taky hlínu. A nemáme bou míly. Tak. Tak. Bych asi ukončil ten stream. OK, tak já to ještě tak ukončím doma to video. Teď jenom stačí dát prostě vypnout vysílání. Vypnout vysílání a pak to ještě vypnout na YouTube rovnou a... Takže já se s váma loučím pro tento stream. Doufám, že se vám líbil. A ještě... Ne, a určitě si někdy dáme i stream z jináčí her, třeba z GTA 5, Counter Strike, anebo takové hry. Já se s váma loučím a zatím se mějte. Čau. Tak jo, tak. Já však jdu zpátky do nedru, jo, pak se třeba portneš, OK? Tak, dal jsem zastavit streamování. I na YouTube? Jo. Tím pádem teď by to mělo být na tom, ne? Což tak ještě mrkni, já jdu zatím zpátky domů. A tam to ukončím já to video. Půl hodiny. Streamoval.
Tak to jde. No za to by pak kdyby tady byl herobraň, ty kráso. Tak tady musíme udělat nějaký schody provizorní. Tak. Tak jestli chceš, tak se můžeš portnout. Říkám, že to ukončím až doma. Dáme ten spawner na ty blaze. Teď se neportuj. Ještě točíš? Já říkám, že se to ukončím až doma. Svoje video. Kod tvůj pohled tam bude, to je důležitý a... Říkám, jak jestli chceš, tak to můžeš portnout. Mám si na cestě zpátky. A už máš tam nějaký návrh, jak by to Nethermetro mohlo později vypadat? To je nějaký, jo. Jo? A povíš ho? Teď ne. A kdy? Ve tajemství. Ty tvoje tajemství znám, ty. Co tam stavíš? Nic? To je tajemství. Přijdu tam a tam Guardian Farma rozestavěná. Že? No, tu budu stavět i teďko, letos. No, ale to už to asi nestihneš. Proč ne? Jo. No. Jo, stihnu. Jo? Na Vánoce udělám stream. Na Silvestra. Tudy to je, kam běžíš? No nevím, že to já tady nebudu. Takže ti nebude mikro zapnout. Já v pátek odjíždím domů a vracím se sem až 2.1. No, tak prvního, co se vracím. Tak než odjedeš. To je odjíždím v pátek, teďka. Proto jsem jí na Facebooku psal, že to chci ten vánoční a silvestrovský speciál natočit do pátku. Že pak si dávám dovolenou a budu maximálně vydávat videa. Potom bych mohl třeba ve středu dělat stream dlouhý a mohli bychom třeba stavět tu Guardian Farmu. My na to ještě máme surky, tyjo. Máme 12. dělat, ty chceš stavit Guardian Farmu? Jenom začátek. A to je co? Na to právě potřebuješ těch surek nejvíc. Jak to chceš vůbec stavět, když nemáš čím? No, pískem. Jo, a kde ten písek vezmu? No počkat, tohle to můžu zrušit. Ať to tu nemáte. A kde jsme byli? Poušť máme. Mesa máme. A to je všechno. Časem tam bude Stronghold. A další věci. No, kde máme cedulky? Můžu to už ukončit. Jo, já jenom uklidím věci a... to ukončíme. Dám přepálit těch 12 železa, co jsem vytěžil. Tak pojď taky, jestli máš něco vytěženého. Na přepálení. Jo, jenom mám portnout. OK. Tak to ukončíme? No. Tak pojď sem. Tak jo, jak mi to tápne, však ukončíme. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte odhodnotit. Rádi se začnou nocím přečteme, docela jsme naplnili ten čas, já jsem říkal nějak 30-40 minut, máme natočit 38. Tak jo, no. A zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.